Dárek přátelé, já vás zdravím u dalšího espressa a v první řadě se trošku omlouvám za to, že vychází až ve čtvrtek, ale já jsem ve středu, čili včera, byl v Bratislavě tady za Dušky Matuškou, což je ozaj na pohodu chalanisko to zase bude v komentářích. Rip Slovenčina. Hele, byli jsme spolu pokecat, protože oba dva děláme víceméně to sami děláme o světu Bitcoinu, takže jsme si samozřejmě pokecali o tom, jak naše židozednářské hnutí ovládne planetu a tak dále. Hele, Dušky mě pozval na burger, na pivko a fakt jsme jako celý den kecali o kryptoměnách, bylo to super. Dušky, já tím moc zdravím a s Duškým se uvidíte tady u mě na kanálu na nějakým streamu, někdy v srpnu. Máme to spolu domluvený, vám ještě teďka přesně neprozradím, kdy to bude, ale určitě se ho u mě na streamu dočkáte. Nicméně to nejzajímavější v kryptosvětě za poslední asi měsíc se stalo včera, takže to tak vlastně pěkně vyšlo, takže my jdeme dneska výjimečně rovnou na Twitter. Ano, přátelé, včera skutečně obrovský hack Twitteru. Já myslím, že Jack Dorsey neměl úplně nejlepší spaní. Um, všechny velký zajímavé účty byly napadeny velmi podobným způsobem, takovým tím klasickým skemem, jako pošlete mi tisíc dolarů v Bitcoinu a já vám pošlu dvojnásobek zpátky, nebo 0,1 Bitcoinu a já vám pošlu 0,2. Princip úplně stejný, který se mimochodem začal teďka objevovat i v rámci reklam, i třeba na mém kanálu, což mě velice mrzí, ale je to tak. Uh, takže přátelé, nikam nic neposílejte. Opakuju, že pokud chcete někam poslat kryptoměny, třeba bitcoin, tak můžete posílat ke mně na donate adresu. Nicméně nepošlu vám nic zpátky, jenom mi uděláte pěkný den. Jo? Co se týče tady té kauzy, uh, opravdu spoustu velkých účtů typu Binance, uh, uh, Changpeng Zhao z Binance, čili šéf, té burzy, Gemini, Coinbase, Coindesk, Justin Sun, no a Charlie Lee, dokonce účet bitcoinu, Elon Musk, Bill Gates, Apple, Ripple, Mr. Beast, Warren Buffett, dokonce Floyd Mayweather nebo Kim Kardashian slibovali všichni to sami. Někdo prostě heknul Twitter na nějaké skutečně jako vysoké úrovni. Mluví se o tom, že to byl zřejmě nějaký sociální engineering, kdy někdo ovládl účty nějakých adminů a tímto způsobem potom vlastně zveřejnili tuhle zprávu a, a začali, začali vlastně skémovat lidi. Hele, za mě teda hlavně jako docela lame Lame útok, jo? Protože když už se vám stane taková věc, že se vám povede ovládnout víceméně celý Twitter nebo jeho hlavní účty, tak byste dalo vymyslet asi něco lepšího, protože když se podíváte na tu adresu, na kterou ty bitcoiny odcházely předtím, než to Twitter všechno zase pozhazoval, tak tam za celou tu dobu přistálo necelých asi 13 bitcoinů, myslím, že 12,8. Což v přepočtu na koruny je třeba 2,5 milionu korun. Což prostě, když se vám povede něco takhle velkého, není za zaš tak moc peněz, že jo? Prostě, kdybych byl ten útočník, tak bych možná do toho zapil trošku víc kreativity. Tam by se dalo vymyslet takových věcí. Jo. Třeba, já nevím, když už máte účet Ilona Maska, tak můžete třeba otevřít si short na Teslu, to znamená spolíhat jak kdyby na propad ceny, a tweetnout něco ve smyslu, jako že došlo k výbuchu ve Fremontské fabrice, že se půl roku nebude vyrábět, nebo že prostě, nebo že jako Elon Musk odstupujete z vedení, nebo že jdete, a nevím co, jo, ale bylo to vymyslet daleko líp, protože oni, kdyby si otevřeli short ještě s velkou pákou, tak by určitě srazili cenu Tesly, no a vydělali by na tom asi víc peněz, jo. Nebo když ovládli všechny ty velké burzy, jako Binance, Gemini, Coinbase, KuCoin, tak mohli sdílet jednu zprávu, nějakou společnou ve smyslu jde po nás SEC, nebo Bitcoiny od teďka nelegální, máme nařízení prostě od americké vlády to zavřít a máte poslední půl hodinu, to všechno vyměnit nebo odeslat, a doporučujeme to třeba vyměnit do Ripple, protože tím to odešlete třeba rychle a mohli otevřít obrovský short na Bitcoin a obrovský long na, na Ripple ještě a, a určitě by z toho vymlátili víc peněz. Jako tady ten ském, který už všichni známe. Jako mně se tak ještě pořád stane, že mi někdo třeba napíše: Hele, viděl jsem tady ten stream s Ilonem Maskem, slibujou Bitcoin, jako je to legit. Chátelé. Není to legit, jo. Nic tady z těch věcí prostě nikdo vám kryptoměny nedá, jo. Takže pozor na to. Ale jak říkám, tady považuji ty útočníky za docela za amatéry, protože kolem toho se dá vymyslet daleko lepší příběh. Ale pro Bitcoin to jako úplně dobrá reklama není, to si jako pojďme přiznat, jo. Že třeba CZ, jako Changpeng Zhao, šéf Binance, psal, že je to jako skvělá reklama a adopce. Nemyslím si, že je to jako dobrá reklama. My tady v té bublině si samozřejmě řekneme, že Bitcoin za to nemůže, že Bitcoin byl použité jenom jako jako nástroj, ale až se toho chytnou nějaký větší média, tak zřejmě budou reportovat o nějakým bitcoinovým skemu, takže se na to zase naváže nějaká jako negativní energie nebo nějaký jako uh, negativní kontext um, navázaný na ten Bitcoin. Přitom tohle byla prostě jednoznačně selhání centralizované sítě a to samozřejmě Twitteru. Jo? Uh, takže mm, jako za mě to určitě dobrá zpráva není, ale nemyslím si, že by to bylo i něco fatálního, protože když se podíváte na cenu Bitcoinu, tak na to nijak jako v podstatě nereagoval. Jo? Jako jestli se propadl o 50 dolarů, to tomu ani nemůžete přičítat, protože o 50 dolarů on se prostě propadá jako běžně za den. Jo? To je vlastně mimochodem docela vtipná věc, že kdyby se ten Bitcoin propadl o 1000 dolarů, tak všechny média mají hned jasno a budou psat No tak to se propadlo kvůli tady tomu útoku a vzhledem k tomu, že se to nepropadlo vůbec, tak je vlastně úplně jako po Já si myslím, že um, ta storka během týdne úplně jako vyčpí a vlastně nic moc z toho nebude. Hodně se mluví o tom, že je to jako, že by to mohlo mít velký následky, nemyslím si. Myslím si, že za měsíc si na tohle to ani nevzpomenem. Je to průser hlavně pro Twitter pro mě a myslím si, že oni s tím taky jako naloží nějak dobře ve smyslu, že se všem omluví, i kdyby těm lidem ten Bitcoin měli vrátit, tak jak říkám, je to nějakých asi 120 tisíc dolarů, 2,5 a milionu Porun, na to ten Twitter jako má, takže my jdeme na graf. Na grafu Bitcoinu asi nic moc novýho, akorát spousta lidí teďka sleduje tady ten, tu spodní trendovku s tím, že tak kdyby se propadla, takže teda může nastat jako nějaký lehký vykrvácení směr, směrem dolů. Je to možný, Bitcoin teďka sedí někde na 9087, spousta lidí říká, že ještě je docela dobrý sledovat uh, nějakou psychologickou úroveň kolem 9000. Uh, jo, já jsem říkal, že to tady samozřejmě může jít v podstatě pro mě to je tak 50-50 jako nahoru dolů, On teďka žádnej dramatický propaci. Jako nekoná. A jak jsem říkal, tady může být zajímavá příležitost Bitcoin nabírat v podstatě uprostřed toho trojúhelníku někde v té úrovni 7,5 až třeba 8 tisíc. Bitcoin mimochodem pořád sedí nad tou úrovní vlastně 7,5, kdy já jsem se s Oldou vsadil, že celý léto se pod to nepropadne, nebo respektive že se pod to nepropadne už nikdy, ale ta sázka je do září. Zatím jako pivka jsou moje uvidíme, ale co, co teďka s Bitcoinem, já nevím. Vidíte, že tahle ta zpráva z Twitteru ho jako nějakým způsobem nezasáhla, jestli teď to teďka prorazí 9, jakože se zřítíme někam níž, nevím, jako zas bych si na to moc jako nevsázel. Mám pocit, že celkově jako fundament je spíš pro Bitcoin, zvláříš prostě víte, že třeba Grayscale to fakt jako skupuje, víceméně skupuje všechno, co se dneska vytěží. Já myslím, že víceméně všechno hovoří pro to, aby Bitcoin dlouhodobě jako šel nahoru. Jestli se tady krátkodobě propadne, je to samozřejmě možné můžete to využít pro štosování satů. Já bych se ještě podíval na link, který my tady samozřejmě společně sledujeme víceméně od té doby, kdy já jsem se o něm poprvé zmínil, respektive hlavně od té doby, kdy jsem na něho udělal video. Já bych chtěl na tomhle místě hlavně říct, přátelé, že co se týče jako toho fundamentu, Link, a už jsem to říkal na, na streamu, není obecný vyřešení Oracle problému. Není, jo, je to řešení pro nějaký specifický případy, ale pokud vám jde čistě o spekulování na cenu, tak to vlastně není ani tak důležitý, protože důležitý je, že Link má teďka nějaký svůj hype a prostě jako jede, jo. Jestli si pamatujete, já jsem o něm mluvil někdy na té úrovni kolem all time high, nebo možná ještě trošku dřív, kolem 4, 4,5 dolarů, dneska ho máme za 8 dolarů. Je samozřejmě otázka, jaká je vaše strategie, ale jenom tady na tomto místě chci říct, že zvažte třeba, jestli nechcete vzít nějaký profit. Jo? prostě může to být třeba tak, že jste do toho dali nějaký peníze, možná jste si ho taky kupovali někde kolem té úrovně 4 dolarů, dneska ho máte na dvojnásobku. Tak si sami pro sebe zvažte, co s tím třeba teďka dělat. Jestli třeba nevzít 50%, to znamená všechno, co jste do něho dali, byste tím pádem vytáhli ven, zůstane vám tam půlka, a vlastně už nepřicházíte, už nikdy nepřijdete o ty peníze, které jste do toho vložili. Jo? Jenom prostě to je na vás, tohle to není žádná investiční rada. Pokud se ptáte, jaká je moje strategie, jestli něco takového dělám, tak upřímně řečeno, ne. Já teď nic nevybírám. E, moje strategie, ta souč já jsem si ještě žádnou víceméně nevytvořil, ale e, ta, řekněme, dočasná je, že já zřejmě na link e, na tu investici svou nebudu chytat do té doby, než bude Bitcoin na all-time high a pak uvidím, co dál. Možná třeba v okamžiku, kdy Bitcoin bude na svém all-time high, jako dosávadním, znamená někde kolem 20 tisíc, tak třeba vezmu půlku profitu, ale ještě nevím, ale do té doby, e, proto je to taková kvazí strategie, e, já s linkem nic dělat nebudu. Já ho prostě mám, koupil jsem si ho a dějí se vůle boží, nebo rozumíte, prostě neřeším to, neřeším to. E, dal jsem do toho tolik peněz, o který jsem ochoten přijít, takže já budu link sledovat, každopádně e, když se budeme bavit čistě o price section, tak nám asi link dělá docela, docela radost. A ještě jedna věc, co chci tady zmínit, že i zlato nám dlouhodobě pořád roste a blíží se ke svému all time high, který je někde kolem 19 set a my jsme tady několikrát řešili, jestli je vlastně rozumný kupovat zlato, když se blíží svýmu all time high jenže on je to podobný příběh vlastně, nebo podobný příběh jako Chainlink to úplně není, ale co tím chci říct je, že v okamžiku, kdy se to dostane do té úrovně svého all-time high a prorazí to all-time high, tak to bude zase ta price discovery. Zase to bude vlastně ten blue sky breakout, kdy ta cena nad sebou nebude mít žádné rezistence, supporty a vlastně si bude hledat tu novou úroveň. A když vezmete ten kontext z toho, že se tiskne víc a víc peněz, tak si myslím, že to zlato má před sebou fakt jako docela dobrý období. Nemusí mít, jo, nemusí, může se tady zarazit samozřejmě, může se to tady zachovat na té úrovni kolem 1900 jako rezistence, od té se to odrazí a půjde to někam níž ale pak bych spolíhal spíš na to, že to bude nějaký cup and handle. to znamená, že se tady vytvoří ten, ten, ta formace, o které jsem tady už mluvil, šálek s uchem a stejně by to letělo asi nahoru. Jestli si pamatujete, co říkal Pavel Ryba, tak ten říkal, že výhledově vidí zlato klidně kolem snad 10 tisíc dolarů, to nevím, je to samozřejmě takový jako neptejte se prodejce zlata na to, kolik bude stát zlato, ale e, jo, já si prostě myslím, že v okamžiku proražení toho all time high nás skutečně čeká pro zlato ta, ta price discovery, která víceméně e, tam byla i mezi rokem 9 a 11 a myslím si, že půjde nahoru, e, je to jeden z důvodů, proč e, zlato vlastně postupně já kupuju taky, kromě toho, že štosují saty. No a co se týče altcoinů a té jejich výkonnosti nebo té jejich celkové price action, toho, jak prostě poslední dobou pumpují, začala se znovu objevovat ta otázka, jestli je tu alt season. Um, já jsem, nebo spousta lidí říká, že jo, že je tu prostě alt season, že Bitcoin nic nedělá a alty pumpují, tak je tu alt season. Já jsem také zdržený vej. Jako uh, už tady několikrát byl náznak nějaké alt season a ve skutečnosti pak zase se nic moc nedělo, nebo zase to jako trošku pochcípalo, uh, to nadšení na těch altech. Hodně to pořád podle mě záleží jako na Bitcoinu. Mám spíš z toho celkový pocit, jakože Bitcoin dva, 3 měsíce víceméně nic nedělá, stojí pořád těch 9 tisíc. Jako by se ti lidi už trošku začali nudit, tak začali spat nějaký peníze do těch, řekněme, spekulativnějších nebo rizikovějších coinů. Takže v poslední době jako vidíme zajímavé pohyby třeba na víčejnu na Stellaru, na Cardanu a samozřejmě na Chainlinku, který tady zřejmě teďka spoustu z nás bude sledovat. Nemyslím si, a může to být trend, samozřejmě, jo, ale pořád je strašně důležité, co bude dělat, jako v následujících dnech, týdnech, měsících Bitcoin. Podívejte jestli se Bitcoin teďka zřítí, tak se následně částečně zřítí určitě i ty altcoiny. Pořád to není tak, že by si jako žili nějakým vlastním životem, podle mě, jo, a ani náhodou. Oni si možná nějakým svým způsobem, svým životem začnou žít až v okamžiku toho překonání Bitcoinu all time high a on si tak postupně třeba půjde nahoru a tam potom můžou jako začít nějak zbysile zase jako pumpovat. Oni mezi tím samozřejmě budou pumpovat taky, jo, ale heko, Pořád je to tak, že kohouti jsou malí páni, Jitřenka Řídí kokrhání. Jo? Takže co udělá Bitcoin? Nakonec budou následovat i ty alty. Ale pravda třeba je, že víceméně od nějakého toho 11. června, kdy burza, směnárna Coinbase zveřejnila ten další seznam altcoinů, který zřejmě bude přidávat, tak se na to začalo taky jako i, i díky tomu trošku víc spekulovat. Jo? Právě třeba ten výčej. Když se podíváte na seznam těch věcí, které oni chtějí přidávat, tak tady právě je ten VeChain, zmiňovali i Compound, který víceméně hned na to přidali, je tam Digibyte, je tam třeba REN, je tam prostě řada altcoinů, u které spoustu lidí vidí potenciál už třeba jenom v tom, že prostě bude, budou přidany na Coinbase. Jo. Já bych, pokud si chcete jako trošku zaspekulovat a opět opakuju, že toto není žádná, žádná finanční rada, tak můžou být samozřejmě zajímavý ty věci z toho DeFi prostoru, protože a zase nehodnotím fundamentálně, jak kdyby, jaký to má Význam, ale DeFi obecně má teďka hype, takže když se zaměříte na nějaké věci jako AV, Bankor, uh, ren tak to, to, můžou být věci, které v okamžiku, kdy jsou přidany na Coinbase, tak udělají prostě nesmysl. Jo? Jako to, to, tady říkám, že si to jako myslím, nevím, jo? Je, to, je to samozřejmě spekulace. Ale zrovna ten Ren, o něm se teďka taky tak mluví, že ještě třeba nepumpoval tolik, kolik by mohl, takže jestli chcete trošku jako hodit něco tak jako na ruletu, tak to může být některý tady z těch coinů, ale přátelé, upozorňují, že fakt jako opatrně, já zřejmě nic moc do toho jako spad nebudu. Možná do toho Renu si tak jako něco dám, ale zase jenom něco, co, o co jsem ochoten přijít, a tam bych třeba ten profit bral jako velice brzo. Není to pro mě třeba jako chain link, jo. Ale uh, zase, abych se vrátil úplně na začátek, stejně se budou chovat podle toho, jak se bude chovat Bitcoin jestli Bitcoin se teďka trošku zřítí, tak to, tak to všechno vezme s sebou, jo? takže fakt jako opatrně, je to, je to, je to riskantní, je to extrémně riskantní prostor, to, to jako je pravda. Navíc připomínám, že v poslední době Bitcoin skutečně poměrně silně koreluje s S&P indexem, s americkýma akciema a tam my prostě nevíme, co se bude dít. Jo? Pokud uh, ty akcie, tam, pokud tam přijde nějaký rozum, tak by měly trošku spadnout a myslím si, že pokud prostě začne padat ten index, tak sebou prostě vezme Bitcoin a když padá Bitcoin, budou padat ty alty. Jo. Takže já prostě mírním to nadšení a jestli chcete tady spekulovat, tak skutečně jako opatrně, jenom jako v nějakých rozumných částkách. To je to samozřejmě na zvážení každého z vás. Chainlink nám tady v celku jako vyšel, to se nemusí už opakovat. Já se tady nechci nějak plácat po zádech, protože samozřejmě v tom hraje sem tam roli i jako nějaký elementární štěstíčko, že takže to se prostě opakovat nemusí. Mě taky tam vypumpovali nějaký altcoiny, ale uh, jak říkám, pokud to prostě půjde dolů, tak to půjde dolů všechno, dle mého názoru. Jdeme dál. Jenom taková zajímavost, že Binance spouští svou platební kartu, kterou budete moct vlastně kryptoměnama platit na všech terminálech Vizi, Mastercardu. Ono se to vlastně propojí přímo s nějakým vaším kryptoměnovým účtem. Myslím, že v základu mají být podporovaný Bitcoin, nějaký swipe, což je ta společnost, kterou kvůli tomu koupili, tak jejich token SXP a Binance BNB. A tady z těchto potom můžete vlastně platit standardně, jako by to byla tradiční jako debetní karta takže nebudete muset jako na ní manuálně konvertovat fiat, krypto, krypto, fiat, ale rovnou vlastně utrácet svoje kryptoměny. Čili a Binance se vlastně pouští do toho prostoru, který začíná být plnější a plnější, protože Coinbase má takovou kartu, která nevím, jestli už je dostupná v Evropě, mám pocit, že je napřed dostupná pro, pro americký zákazníky, teď si nejsem jistý, každopádně je tu takový věci jako Virex, je jak tu Crypto.com, zvažte, jestli takovou věc chcete, jestli ji potřebujete, upřímně řečeno, já sice třeba Virex mám, ale nepoužívám ho, protože víte, že já se na to dívám víceméně hodlerský, Grešemovo pravidlo, já se snažím utrácet spíš Fiat a štosovat Saty, takže já vlastně kryptoměny asi utrácet zatím nechci, ale pokud chcete utrácet kryptoměny jako vlastně jednoduše, tak si takovou kartu můžete pořídit. Tady konec konců, nechám vám link v popisku, si o ní už můžete zažádat a pak vám takhle přijde prostě klasická platební karta, kde budete utrácet kryptoměny. A Jak říkám, pro mě ten use case zatím tenhle jako není když to chci utrácet, tak se to dá utrácet jinak než kartou. prostě, hele, já když někam jedu, tak většinou stejně, tak stejně všechno platím Revolutem, protože Revolut má dobrý, teď jak jsem třeba v té Bratislavě, že tak ten Revolut je prostě ideální na takovéhle směny, i když to teda musím říct, že tam jsem vlastně nic neplatil, protože dušky mě na všechno pozval a platil to kryptoměnama. Ale obecně si o tom mimochodem myslím, že je to jako cesta, jo? že spousta lidí říká, ne, takhle to vypadat nemá, máme ty kryptoměny utrácet přímo. Já si to úplně nemyslím, ať si každý kryptoměny utrácí, jak chce, tohle je jedna z Cest. A je to takový je ten tradiční případ pro mě, kdy ta nová věc musí jednat na té staré infrastruktuře. Například jste internet táhli po telefonních drátech, dneska jsou ty dráty víceméně už určeny na ten internet a potom internetu přenášíte hlas. Došlo tam k takovému jako switchi, takhle to vlastně popisuje Andreas Antonopoulos. Tohle je jako podobný příběh, kdy na té infrastruktuře vízí Mastercardu vlastně platíme kryptem. To krypto tam samozřejmě jako vlastně teoreticky neběhá, ono se jako smění a utratí se normální jako fiat. Ale jak říkám, prostě já, každá, každá adopce dobrá, já v tomhle tom Binance docela fandím, ať je tam v tom prostoru těch poskytovatelů víc, protože čím víc poskytovatelů, tím větší konkurence. Konkurence je dobrá pro nás, pro zákazníky a my jdeme dál. Vypadá to na poměrně brzký vstup Coinbase na burzu, to znamená, Coinbase čeká něco, čemu se říká IPO, Initial Public Offering, to znamená vlastně emise akcí pro veřejnost, to znamená, vstoupí prostě na burzu, budou mít svůj ticker, budete si moct koupit a akcie Coinbase. A jo, to se asi dalo očekávat. nich se stává samozřejmě větší a větší moloch. Budou chtít jako narejzovat další peníze, což právě můžou udělat tím veřejným upsání akcí. Takže tady se odhaduje, že by to mohl být konec tady toho roku nebo, nebo, nebo někdy v roce 2021. A může to být taky jako zajímavá možnost se do toho kryptoprostoru navíc zase nějakým jiným způsobem. V tom smyslu, že třeba Pavel Ryba říkal, že on kromě fyzického zlata má i nějaký ETF a má třeba i akcie nějakých těžařských firm, takhle si budete moct pořídit akcie vlastně asi, ať už chcete nebo nechcete, někdo Coinbase prostě nemá rád, tak je to asi jako nejvýznamnější hráč v tom prostoru. Jestli já budu kupovat třeba akcie Coinbase, myslím si, že ne. Myslím si, že je daleko lepší spekulovat na Bitcoin a třeba nějaký jiný kryptoměny, než si kupovat akcie Coinbase. Možná, nevím, ale, ale pro sebe v tom nevidím žádnou jako velkou nějakou investiční příležitost. Myslím si, že Coinbase má třeba velkou konkurenci v Binance. Nevím, jo. To... Jenom mě to přijde jako zajímavé to tady určitě jako o tom promluvit a my jdeme na jednu další zajímavou zprávu, O, o PayPalu. PayPal víceméně potvrdil svůj vstup do kryptosvěta a to tím způsobem, že The Block, pro který právě pracuje třeba Larry Čermák, tak objevili dopis, který poslal PayPal do Evropské komise už v březnu, kde PayPal víceméně vysvětluje, že bude chtít vstupovat do, do toho prostoru těch kryptoměn a žádá si od Evropské komise nějaký regulatorní rámec. PayPal v tom dopisu i vysvětluje, že byli vlastně součástí toho Libra projektu od Facebooku, té, té jejich mince, té Libry, a že z toho projektu vystoupili s tím, že chtějí pracovat na svým nějakým vlastním řešení, plus se tady vlastně doptávají té komise na to, jaký na to budou právě ty regulace, nebo vlastně by chtěli nějakým způsobem do toho prostoru vstoupit a nevědí, jak se k tomu úplně staví Evropská komise, takže žádají o to, aby vznikla právě nějaká regulace pro, to, pro tyhle ty věci. Není tím pádem úplně jasný, jestli v rámci PayPalu bude třeba možný si koupit Bitcoin nebo jiný kryptoměny, anebo jestli PayPal pracuje na nějaké své vlastní měně, na nějakým PayPal coinu. Můj osobní tip je, že to bude obojí. Uh, vidíte, že všechny ty větší burzy si, nebo ti velcí hráči si prostě dělají nějaký svůj token, který potom hraje nějakou roli v tom jejich systému, typicky jako Binance Coin, BNB, kde tím platíte poplatky. A já si myslím, že PayPal bude mít něco podobného. Já myslím, že prostě vznikne něco jako PayPal Coin a nevím přesně ještě jako na co bude, ale bude to nějaký nativní token, který si třeba budou moc uživatelé PayPalu posílat rychleji. Samozřejmě to bude centralizované řešení, že jo? To, to zřejmě asi nebude úplně jako blockchainová věc. Ale jak říkám, já si myslím, že na PayPalu uvidíme obojí. Uvidíme tam možnost si koupit nějaký jejich PayPal coin a uvidíme si tam koupit nějaký, řekněme, větší, silnější a, kryptoměny. počínají určitě Bitcoinem, typoval bych to ještě na něco ve smyslu Litecoinu, protože ten jednoduše integrujete, to je víceméně stejný kód, Ethereum a, a nějaký další věci. Kdy to bude, nevím, ale spekuluje se o tom, že by to kolidně mohlo být už tento rok co já vím. Jo? Já vždycky odsouvám to nadšení, nebo myslím si, že po těch prázdninách, než se to dá, tak jako nějak všechno dokupí a pak jsou hned Vánoce, takže já bych to viděl spíš na příští rok, ale možný je všechno. Uvidíme, jak říkám, pokud do toho vstoupí PayPal, je to samozřejmě velká věc, protože 300 milionů uživatelů. No a Tesla, no. Tak to už je taky taková ohraná písnička vlastně tady na tom kanálu, protože zatímco se bavíme asi tři měsíce o tom, že Bitcoin nedělá nic, tak poslední tři měsíce Tesla prostě jenom jako do nebíčka, že? Uh, takže momentálně ta hodnota už je prostě samozřejmě naprosto šílená, nějakých 326 miliard byla ta valuace v době, kdy, to, kdy ta akce byla za nějakých 1761, ona už se zase trošku jako vrátila, e, to znamená, to vycházelo víceméně na dvě Toyoty, jo. dvě valuace vlastně Toyoty, to Toyota je dneska největší automobilka, která prostě chrlí miliony aut, e, Tesla zatím jenom 100 tisíce, takže prostě ta, ta valuace té společnosti je samozřejmě už úplně mimo, jo, Yeah. Hele, to prostě, jestli to šlo na nějakých 1761, a teď to stojí 1541, tak se na to, se na to podívejte. Jako, mám to říct? Je to bublina. Podle mě je to bublina. A, a teď spousta lidí bude říkat, a ah, ty jsi to prodala hned, je to bublina. To není bublina kvůli tomu, že ta firma by byla bubliná. Ne, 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 to jako pořád je to pro mě firma, která změní svět a to všechno znáte, bla, bla, bla. A ta akcie je bublina, toto už je prostě bublina. Jako, nezlobte se na mě, ale když už to udělalo tady toto, tak už jsme vlastně říkali, že je to bublina. Jako někteří lidi řvali od 500, že je to bublina a měli možná trochu pravdu. Teď se to nějak jako vrátilo na nějakou normální úroveň, dobrý, Tady teda prodával Kicom, i když teda mohl prodávat klidně i za 1700, ale to samozřejmě nikdy nevíte, kdo chtěl víc, nemá nic. No a teď toto, jako to už, jako to, já to tady řeknu, prostě je to bublina, to je, to je prasárna. Jako, to, to stálo skoro 1800, to, stálo v nějakém primarketu nebo během toho jednoho obchodního dne to stálo skoro 1800. A to já jsem tady říkal, že to klidně může jít na 2000. A může, to pořád ještě může jít, jo. Pak se to tady jako docela slušně tady skorigovalo zase zpátky na nějakých 1500, to znamená v té tržní kapitalizaci to vlastně odepsalo nějakých 50 miliard, což je jako taky šílený číslo, jako během jednoho dne. A dle mýho názoru tam dřív nebo později dojde k nějakému vystřízlivění. To není možný. Jo. Prostě my jsme přece tu bublinu už viděli moc krát. Viděli jsme ji prostě na zlatě, viděli jsme ji na Amazonu. A to neznamená, že by Amazon jako mezi tím umřel. Že jo. Dneska je to prostě největší retailový prodejce na světě. Ale musel si k tomu nějak dojít. A ta Tesla v tuhle chvíli nemá stát 1500, podle mě. Jo. Hmm. Teď vidím, že v Primarketu 1468. Jo. A dle mého názoru uvidíme nějakou významnější korekci a ono je dost možný, že já to pod těch 500 prostě jednou kupovat budu, co já vím. Zase, a je to jenom na vás, a nechci nikomu radit. Já jsem tam poslední, který by měl někomu radit, když jsem prodával prostě že jo, pod tisícovku, ale to fakt jako nikdy nevíte. Jestli někdo držíte akcie Tesly, zvažte, jestli nechcete vzít část profitu aspoň. Jo? Jenom, jenom, to tady říkám, jenom tak, abyste se nad tím zamysleli. Nemusíte to dělat, můžete to nechat dojít na 10 tisíc. Samozřejmě držte se svoji vlastní strategie. Jenom zvažte, jestli třeba teď nechcete něco vzít, jenom, jenom, tak jako... To nemá... To, to už přece nemůže mít sílu jako... Hele, tohle je prostě Bitcoin 2017 a Mike Novograd taky potom říkal, že, to, že odprodával Bitcoin za 12, 13, 14 a pak se díval, jak to letí až na 20 tisíc a taky smlátil do hlavy. To nikdy netrefíte. Nikdy ten strom netrefíte. Nebo po haluzi samozřejmě ho někdo trefit může, ale spíš jako ne. Jo. Takže na co chcete spekulovat, až to bude stát 2000, tisíce, Na to jsem chtěl spekulovat já kdysi, ale myslel jsem si, že ta akcie si tam tak jako pěkně, přirozeně dojde třeba během pěti let a ne, že to udělá za tři měsíce. Říkám to tady otevřeně, myslím si, že je to bublina a že splaskne. A ne Tesla jako ta firma, ale prostě ta hodnota té akcie. Jo. A teď se zase třeba mluví o tom, že to začalo pumpovat kvůli tomu, že Tesla ohlásila, že možná bude budovat další fabriku v Číně. Ale to je přesně ten Bitcoin 2017. Tam stačila už jenom zpráva o tom, že možná někdy něco a Bitcoin o tisíc jako dolarů nahoru. To už je prostě přespekulovaný děcka na Robin Hoodu to kupují kvůli každé prasečině a to je přesně to místo, kde já si myslím, že pomaličku to jako narazilo. Nevím, jo, a jako já nejsem žádný technický analytik, jenom tak jako, tak jak to cítím, ale já jsem cítil vrchol už někde kolem 6-7 stovek předtím, kde jsem tam taky nějakou část prodával. Nakonec jsem vlastně, jako poslední akci jsem prodával 993. Takže a tím, že tam právě třeba přišel ten swing, O těch 50 miliard za den, tak bych řekl, že už prostě někdo prodával že už prostě řekl, OK, tohle už je prostě přepálený, navíc jako přicházejí další shortaři, kteří prostě říkají, OK, teď už je to prostě třeba evidentní, ale co já vím, to fakt může jako letět, víš, to je jako věčná spekulace. Já jenom prostě říkám, že já jenom prostě říkám, že 1500 nebo 1800 je fakt jako úlet. Podíváme se na Teslu určitě ještě na streamu, přátelé, tentokrát stream zase nedělí ve 20, budu tam sám, podíváme se na nějaký novinky, rozebereme si to, co jsem tady rozebrat nestihl, na Teslu se taky podíváme, Těším se na vás, mějte se krásně, čau!